Tak, dobrý den. Já jsem z firmy Gemsystem, jsme nějaká implementační firma, software na zakázku a tak dále. Mimo jiné se starám i o naše interní prostředí ve firmě, běžnej ajťák akorát v IT firmě. A v rámci nějakých přetřesů, které jsme měli, tak jsme se rozhodli implementovat IPv6. Je otázka, proč vlastně nyní tady vlastně nějaký 13. jednání o tom, kde už by každý čekal, že IPv6 bude naimplementováno. My jsme čekali na vhodnou příležitost z důvodu nějakého redesignu sítě, který byl naplánovaný a dlouho se odkládal. A nebyli jsme k tomu tlačeni nějakýma vnějšíma okolnostma, neboť v našem případě se služby zejména konzumují. Nejsme nějaký třeba cloudový poskytovatel, který by udával ten směr ve smyslu, že bychom omezovali našim zákazníkům přístup k nějakým službám, kde jsme neměli IPv6. Takže pro nás to primárně, aby jsme se my dostali k těm novým zdrojům, tudíž nás to netlačilo, měli jsme ověřeno s naším poskytovatelem internetu, že ve chvíli, kdybychom potřebovali IPv6 zavést, tak bychom ho okamžitě měli. Jejich infrastruktura byla připravená, čekalo se vlastně na nás. Nyní teda nastaly ty úpravy a rozhodli jsme se, že přikročíme v rámci těch úprav i k té implementaci. Jako způsob realizování té IPv6 jsme zvolili PI assignment. Nechtěli jsme mít příděl, nebo respektive propůjčené adresy od operátora, kde bychom mohli být obětí nějakého přeadresování, ale zároveň jsme se nechtěli stávat lirem. Nemáme infrastrukturu na to, aby jsme se stali lirem, stejně by nám to někdo musel hostovat, platili bychom za to i zbytečně více peněz a vlastně nevyužili bychom ve finále ty benefity k tomu. Tudíž jsme se po prozkoumání možností rozhodli požádat přes našeho dodavatele tady té struktury o PI assignment, kde si jsme vědomi těch omezení, které PI-ko přináší, a zároveň bych ten i na ně chtěl upozornit, že třeba nesmíte delegovat subnety někam dál, smíte víceméně přiřazovat vždycky jako jenom jedny IP adresy. To znamená, ve chvíli, kdybyste měli i nějakou hostingovou infrastrukturu, tak můžete dát jednu adresu serveru, ale nemůžete nějakému tomu hostovi u vás, který budete pronajímat, tak mu nemůžete přidat třeba celou 64 nebo i něco menšího. Prostě nesmíte jim to podle těch pravidel, které tam jsou, tak jim tedy to nesmíte dávat. Nesmíte s tím být, to je tam vyloženě napsáno, nesmíte být ISPčko, není to určený jako pro služby ISP. Jsou tam nějaké omezení týkající se toho, že pakliže máte nějaké subentity, tak byste taky neměli vlastně používat PI assignment, ale měli byste se stát lirem. U nás tato cesta byla velmi rychlá. Já jsem víceméně jako požádal našeho poskytovatele, aby nám to zajistil, a během týdne to asi na RIPu bylo zprocesovaný a dostali jsme příděl a mohli jsme začít tím pádem implementovat. Já jsem tady v tu chvíli zažil vlastně jako největší překvapení, kde jsem předpokládal, že v těch koncových sítích uživatelů nebo respektive u těch kolegů administrátorů bude ta IPv6 dostupná, že vlastně jako nějak jsem očekával ve své neznalosti, poněvadž jsem tu IPv6 bral téměř jako automaticky a říkal jsem si, jak my strašně zaostáváme tím, že nemáme IPv6 neimplementovaný. Tak, že ve chvíli, kdy to zprovozním, tak na to budou moct všichni naskočit.
A první večer, když jsem teda překonfiguroval ty hlavní routery u nás, aby tu IPv6 měli, a napsal jsem kolegům, tak už můžete pingnout routery po IPv6. Tak mi začaly chodit na zpátek zprávy, no když jste se asi zbláznil, jako můj operátor tady oficiálně o IPv6 píše, že nic takového ve svojí síti nechce a že má IPv4 adres dost. Říkám, OK, tak to je jeden operátor. Pak druhý kolega mi napsal víceméně to samý. A mě to dohnalo vlastně až k tomu, že jsem se zeptal všech kolegů jako adminů, kterých je tam nějakých 12 dalších, kdo tu IPv6 má, tak jeden kolega říkal, že když přijede na návštěvu k rodičům, tak tam díky tomu, že má Vodafone po kabelovce, XUPC, tak tam IPv6 funguje jako dobře. A pak tam ještě další kolega vyštrachal po nějakých peripetích IPv6 ze svého operátora. Jsem říkal, že to je zajímavý a rozhodl jsem se rozhodit u nás po firmě vlastně jako dotaz na uživatele, jak to s tou IPv6 teda má, jestli u nich dostupná je, u nich dostupná není. Poněvadž já jsem se začal dostávat zase trošku jako do přesvědčení, proč vlastně tady teďka nějakou IPv6 jako implementuju, když se tady ke mně po té IPv6 nikdo nepřipojí ani. Jo. Odpověděla mi jenom část lidí, nicméně většina uživatelů jsem zjistil, že u nás na těch svých domácích sítích IPv6 dostupnou nemá. Menší část lidí tu IPv6 dostupnou má, dostal jsem 62 odpovědí, což je o něco méně než polovina lidí mi odpověděla, ale víceméně pouze malinko přes čtvrtinu těch lidí tu IPv6 má. A začal jsem ještě se teda tady v těch stavech pitvat dál do hloubky, poněvadž jsem se od nich požádal, aby mi napsali operátory, jaký mají a tak dále, k čemu to můžeme jako použít ty data dál. Jsem se vydal ještě tou cestou, aby jsme zjistili vlastně, jestli oni tu IPv6 vůbec můžou mít, jestli to ten jejich operátor podporuje, nepodporuje. A jestli to náhodou není jenom o tom, že oni mají nějak špatně skonfigurovanou nebo nedostatečně skonfigurovanou tu jejich síť. V rámci celé téhle aktivity se mi povedlo 3 lidi přesvědčit na víru s tím, že se ukázalo, že IPv6 vlastně od operátora má a stačí pouze udělat nějakou drobnou rekonfiguraci. Nicméně teda více než polovina uživatelů tu IPv6 může mít, pokud si to příslušně nakonfigurují. 17 lidí tu IPv6 vlastně vůbec nemůže mít, že operátor říká, že ji v žádném případě nedá. Bylo zajímavé, že 8 operátorů to bralo jako totální spam, když jsme se jich šli zeptat, jestli tu IPv6 by byli schopni tomu uživateli poskytnout, tak na to, na e-mail třeba nebo na nějaký kontaktní formulář vůbec neodpověděli, prostě IPv6, jasný spam. Pokud jsme tam třeba i zavolali na toho operátora, tak nám bylo přislíbeno, že se určitě někdo ozve, ale asi stále ty žádosti jako zpracovávají. Ještě to nebylo vyřízené. U 3 operátorů, co tam lidi mají, tak je tam IPv6 na požádání a to je takový solidní boj, to požádání té IPv6. Začínalo to třeba na téma přesvědčování, že by nebylo špatný dát něco většího než 64. Dostali jsme třeba na výběr 60, že nám můžou dát. S argumentem, že víc adres nemají.
asi někde něco špatně v designu. Nicméně z toho ještě vypadla jedna zajímavá věc, která pro mě vlastně byla ještě větším překvapením. A to je tady na obrázku operátoři, respektive jejich technologie. Že i operátoři, kteří se prsí tím, že IPv6 mají implementovanou, tak ji nemají implementovanou na všech technologiích. A dokonce jeden operátor všemi milované O2 zašel tak daleko, že u svého 5G internetu někde v manuálech píše o IPv6, píše o tom, že pakliže přepnete jejich 5G router, ta 5G modem do režimu bridge, tak na druhém portu dostanete pouze IPv6 adresů a ještě nějaké další věci k tomu. Takže vás to opravdu jako dožene do stavu, kde vy potom hledáte chybu ve své konfiguraci a až jako ve stádiu naprosté bezradnosti kontaktujete tu podporu, že tady to IPv6 nemáte a myslíte si, že by tam IPv6 mělo být. Tak nejdřív guru chvíli medituje, jestli na něco nepřijde. Nepřijde, slíbí, že to předá teda na nějakého technického člověka a pak se vám po týdnu někdo ozve a vysvětlí vám, že tady na té technologii IPv6 zprovozněno není. Ačkoliv v manuálu je jasně napsáno, že z důvodu, že to je na GSM technologii, kde je implementováno IPv6, tak dostanete IPv6 adresy. Nedostanete. A akorát strašně dlouho zkoumáte, jakoby, v čem je ten problém. A velmi podobně je to třeba i u jiného operátora, taky na nějaké 5G nebo 4G, prostě LTE-čkový technologii bezdrátového připojení, ačkoliv oni píšou, jak všude IPv6 podporují, tak pak dojdete k tomu, že zrovna tato technologie z té podpory IPv6 vyjmuta. A vlastně poměrně špatně se tady to i zjišťuje, dokavať nejste přímo u té implementace, nebo nechcete tady to přímo začít používat. Kde já jsem vlastně implementaci IPv6 v rámci firemní sítě využil i k tomu, že trošku zušlechtím síťový stack doma a vzhledem k tomu, že bydlím jako na špatném místě z pohledu pokrytí internetem, tak mám hlavní linku, která je tažená nějakou Wi-Fi-nou, je relativně výkonná, ale nesmí hodně pršet. Tak vedle toho mám záložní LTE linku, která funguje prakticky za jakéhokoliv počasí a je krutě nevýkonná. A aby mi tam fungovalo i nějaké přepadávání sítí na zálohu a tak dále, tak jsem potřeboval vlastně mít i na té záložní lince nějakou IPv6. A nakonec jsem z toho vybruslil až díky VPS Free, kde jsem si šel požádat o tunel, poněvadž jinak bych na tu LTE linku tady to jako v životě nedostal. No, v životě. No. Kontaktoval jsem podporu Vodafonu s tím, jestli tam je nějaký výhled na IPv6 i tady na těch VTTX a bylo mi naznačeno, že s tím spíš nemám počítat. Možná předpokládají, že ta technologie jako zahyne dřív, než to bude opravdu potřeba. Nicméně, když se vrátím naspátek ještě k té konfiguraci, teda do té firemní sítě, co jsme tam řešili, tak my máme poměrně velké množství sítí, jak pro uživatele, síť pro administrátory, pro běžné uživatele, nějaké Wi-Fi, gestovské sítě a tak dále. Tak postupně jsme začali zavádět do těch jednotlivých sítí IPv6, stanovili jsme nějaký prefixy, začali jsme nám nahazovat RAčka a tak dále. A narazili jsme na problém ve chvíli, kdy jsme začali spouštět IPv6 v gestovských sítích,
díky 802.1x, kde uživatel po připojení kabelu, počítače kabelem k síti nejprve spadne do nějaké guest sítě a až v rámci tady toho procesu probíhá ověření pomocí 802.1x a až když je uživatel ověřen, tak spadne do té správné sítě, ve které už má přístup k těm resursům, kde ta privilegovaná síť má ty přístupy mít. Nicméně tím, jak nejdřív skončí v té gestovské síti, tak u IPv6 některých implementací u těch klientů to dopadlo tak, že oni si nechali zapamatovaný i ty adresy z toho vlastně neprivilegovaného, z toho gestovského rozsahu. Pak k ním sice přidali adresy nové ve chvíli, kdy zaznamenali to eráčko z toho privilegovaného rozsahu. Ale jak si se nemohli rozhodnout, kudy mají komunikovat, protože gateway měli všichni stejnou. A proč měli stejnou gateway? Pro oba dva typy adres měli stejnou gateway. No a proč měli stejnou? To bylo způsobené tím, že to jsou nějaké VLANy, de facto router on the stick máme nakonfigurovaný a v rámci IPv6 se používají vlastně jako gateway typicky ty linkové adresy, ta link local adresy toho routeru. Takže gateway byla nějaký FEčko jak pro jednu síť, tak pro druhou síť a oni nevěděli vlastně jako čím komunikovat. To se nám povedlo vyřešit tak, že jsme zvolili nějaké virtuální adresy, kde má každá ta síť má svoji nějakou virtuální linkovou adresu a ten RA démon ji vlastně oznamuje vždycky jako jenom tu konkrétní adresu do té sítě a ještě jsme to vylepšili tím, že ty privilegované sítě mají vlastně jako vyšší prioritu, nebo ten RA démon z těch privilegovaných sítí oznamuje vyšší prioritu než RA démon z těch neprivilegovaných sítí. To byl jeden problém, na který jsme narazili. A druhý problém, co jsme řešili v rámci té implementace, tak bylo to, že se na mě obrátil kolega, že ve chvíli, kdy má nakonfigurovanou VPNku, spuštěnou teda do firmy, tak v tu chvíli mu část komunikace končí někde v černé díře. Prostě nedaří se komunikovat. Byl tím stižen jeden uživatel, takže to nebylo nic kritického, nikdo další si nestěžoval. A nakonec se ukázalo, že mu to dělá jenom v jeho domácí síti, jenom když je doma, takže padlo jasné podezření, že tam je něco smrdutého. A rozuzlení tady té věci bylo takový, že se ukázalo, že se pokoušel doma implementovat IPv6 a vzhledem k tomu, že má O2 5G internet, který tu IPv6 nemá, ačkoliv všude píše, že jí má, tak nakonec tu implementaci vzdal a zůstal mu nějaký jeho router v nějakém poloskonfigurovaném stavu. A ten poloskonfigurovaný stav byl takový, že on neoznamoval do vnitřní sítě prefixy, ale oznamoval tu svoji link local adresu, jakože je to router. A dokavať není připojený vlastně do firmní VPNky, tak nemá žádnou IPv4 adresu, má pouze link local adresu. Takže se přes tu IPv6 nic nesnaží komunikovat, poněvadž tady není IPv6 adresa, se kterou by se dalo někam dojít. A ve chvíli, kdy se připojil do VPNky, tak dostal vlastně naší IPv6 adresu z VPNky, kde sice vede, je jasně stanovená rauta, co se má obsluhovat přes VPNku. Rozhodně je to splitová VPNka, nemáme nastaveno, že přes tu VPNku máme obsluhovat jako všechno. Ale tím, jak
ten klient už měl v tu chvíli jako veřejnou IPv6 adresu, tak se snažil procpat vlastně tu komunikaci pod touhle adresou i přes ten router s nefunkčním uplinkem. Poměrně halus, ale povedlo se to vyřešit. A tím vlastně zatím, schválně říkám zatím, poněvadž ten proces té implementace IPv6 je něco, co ještě nějakou dobu budeme dělat. Jo? Neskončilo to tím, že jsme to zapli v pár sítích, ale chceme v tom jako pokračovat dál. Ale zatím to jsou vlastně jediný dva problémy, které nás postihly. Sám jsem tady v tom byl překvapen, hlavně jako z toho důvodu, že jsme nic nerozbili, neudělali jsme žádný půdenní výpadek nebo něco podobného, což bylo něco, čeho jsem se původně obával, že dostaneme jako těžce za uši způsobem nějakého velkého výpadku, půlka lidí nemůže celý den pracovat a podobně. Tak tady to byly dva takové jako jediný drobný problémy, které nás postihly v rámci zapínání té IPv6. No a pak samozřejmě, kam s tou IPv6 chceme jít dál, postupně to rozšiřujeme a to je práce, která bude trvat poměrně jako dlouhou dobu do dalších a dalších sítí. Jo, těch sítí, když vezmu i ty technické, kde máme různý servery, různý izolovaný prostředí a tak dále, tak těch sítí je spoustu. Neděláme to nějakým velkým třeskem, že bychom řekli, teď všude dáme IPv6 tady do té izolované sítě, protože ty sítě vznikají, umírají. Nové sítě už děláme s IPv6, staré zatím necháváme žít, jak jsou, pak když tam někde IPv6 potřebujeme, tak si ji tam přidáme. No a otázka je toho finálního stavu, jestli se nám do něj, nebo kdy se nám do něj povede dojít, tak je třeba zkoušet postupně zase vypínat tu IPv4 a začít si vlastně šetřit tu dvojitou práci s veškerýma konfiguracemi a tak dále. Proběhlo to tady dneska vlastně u toho Eduromu, že to opravdu jako není ve finále jednoduchý v tuhle chvíli vypnout IPv4. Uvidíme, jak to bude vypadat třeba v tom roce 2032, kde teda asi je teďka hlavní priorita říct vlastně o tom usnesení vlády operátorům, aby se i oni s těma svýma technologiemi začali teda na to připravovat, poněvadž tam ještě, kromě toho, že se budou muset připravit operátoři, tak ještě budou muset všichni zajet ke svým rodičům a taky jim překonfigurovat routery, aby tu IPv6 měli a tak dále. Z mojí krátké prezentace je to všechno, takže v tuhle chvíli asi prostor pro dotazy nebo nějaké připomínky. Jasně, díky moc. Vidím tady nějaký dotaz v publiku, tak se rovnou, jo, tak prosím, poprosím o mikrofon. Láďa Žučka, opět. Jenom, jak jsem pochopil, tak jdete v podstatě spíš v dual stacku, ne jak Radek říkal, jako pojďme všichni do IPv6 sítí, ale ty implementace převážně děláte dual stackový. Tady teďka jsem se bavil čistě jako o naší interní síti ve firmě a tam opravdu teďka zavádíme dual stack. A máme za sebou i nějaké implementace systémů pro zákazníky a tam jsme taky jeli dual stack. Jako nikdy jsme ještě nedělali jako čistě implementaci, že byla IPv6 only. Na to zatím nikdo neměl. Koule. Ano. Díky. Je tady... Můžete jenom krátce popsat tu infrastrukturu, co máte, jenom abychom věděli, jestli používáte VRRP nebo něco, prostě jako trošku popsat? Máme de facto původní infrastruktura, ze které jsme vycházeli, tak byla na jednom sajtu. Teďka máme to rozdělení na nějaký dva sajty, kde v každém sajtu jsou nějaké dva routery,
Konkrétně jedná se o PFSense, které na to používáme. Máme nad tím nahozený CARP, mezi sajtama je IPsecový tunel. Tím CARPem přepadáváme v rámci IPv6, kde je RAčko, kde jsou vlastně uživatelské sítě, kde používáme Slack, tak tam právě přepadáváme nějakou tu virtuální linkovou adresu mezi oběma jakoby stranama toho CARPu, aby ve chvíli výpadku nebo přepnutí vlastně jakoby toho routingu na ten druhý box nedošlo k nějakému výpadku a čekání vlastně na ohlášení RAčka z té druhé strany, tak tam právě máme udělanou jakoby tu virtuální linkovou adresu, která se přepadává. Dobře, díky. Tady další otázka, Radek Zajíc. Radek Zajíc, já bych chtěl otázku na tu VPN infrastrukturu. Jakou platformu nebo server používáte a jak jste s tím spokojení? A funguje ve V6 only sítích? Respektive používá se IPv6 uvnitř i venku? Teďka, jak to myslíte, uvnitř i venku? Uvnitř znamená uvnitř toho tunelu, nebo uvnitř té VPNky mám IPv6 konektivitu, jak jsem pochopil, tak by to měly být globální adresy, globálně routovatelné adresy. A venku znamená, že ta VPNka samotná od toho klienta doma k vám na ten VPN server komunikuje taky po šestce. Protože to není, můžou být jako různé nádoby, že může v rámci, ta vnější konektivita může být čtyřková a uvnitř může být šestka. A zajímá mě právě ta platforma, jak vám to jako funguje, protože vím, že zejména čím víc enterprise má u sebe VPN řešení, tím hůř funguje s IPv6. Používáme OpenVPN, napojenou někam na rádius, abychom tam měli dvoufaktorový ověření a tak dále. A současný stav je takový, že na tu VPNku se lidi připojují čistě po čtyřce, ta VPNka v tuhle chvíli na šestce neposlouchá, ale uvnitř toho tunelu je dual stack jak čtyřka, tak šestka. Mimo jiný je tady to nějaký krok plánovaný ve velmi krátké době rozjet i to, aby ta VPNka poslouchala na šestce a mohli se uživatelé, kteří budou mít nějakou nativní nebo tunelovanou konektivitu, prostě budou mít nějakou šestkou adresu doma, tak aby se, nebo na cestách někde, tak aby se na to mohli připojit i po té šestce, aby tady to bylo ready třeba na stav jako six only. Já teda nemám dotaz, ale spíš takový doplnění. Já mám taky 5G internet od O2 a na Wi-Fi ta IPv6 funguje. A je to takový ten jako box bez antény, jak se to někam postaví a jo. Funguje to? Funguje, ale nefunguje přes internet jenom na Wi-Fi. Tak to je zajímavý. Je pravda, že jsme neskoušeli dělat propoj na nějaký podřízený router pomocí Wi-Fi, tak progresivní jsme ještě nebyli. No. Já bych jenom tady k tomu dodal, že ono záleží jak u Vodafonu, tak u O2, co reálně za službu si platíte. Pokud si platíte takovýto běžný datový připojení, byť neobezený, třeba datamány nebo i firmy jako paušál, tak tam IPv6 potom funguje, pokud máte router, který mí LTE IPv6, tak pak třeba i potom kabelu. A nicméně oni potom mají ještě ty VTTX služby, které typicky mají samostatný APNku a zvlášť třeba pokud tam máte veřejnou IPv4 adresu na tom APNku, tak tady v těch kombinacích ty LTE na doma šestku moc dobře neumí. Vodafone by měl být teda trochu lepší, já sám jsem jednu z těch jejich služeb testoval a šestka mi tam fungovala. Nebylo to jako normální mobilní připojení do telefonu, ale bylo to opravdu jako připojení na doma. Ale těch tarifů, těch kombinací je hodně a největší problémy jsou ve chvíli, kdy tam má být ta veřejná IPv4 adresa. Tam pak prostě tu šestku k tomu oni nedávají typicky. Já mám doma Vodafone VTTXO a vzhledem k tomu, že je to jako záloha, tak tam nemám veřejnou IPv4 toho placenou a IPv6 tam neběží na tom. A ono to skoro vypadá, že to neumí ani ten Huawei jako to koncový zařízení, Vodafone v tom má nějaký svůj firmware upravený a tam to vypadá, že jakýkoliv zmínky o IPv6 tam jsou prostě vykrysený. Jasně, ale pracuji s tím, co jsem dostal tak nějak. Jo.
to, že by to s jiným zařízením asi fungovalo, to podezření tam mám, ale to. A u toho outučka, tam je to taky jako nějaký to pevný připojení bezdrátový a tam tu informaci máme od nich. Jo. Ne, nepitvali jsme to dál, prostě zatím máme tu informaci, že to nefunguje. Uvidíme. Máme další dotaz? Jo, Milan Ule, já jsem jenom chtěl doplnit k tomu outu, protože jsem s tím hrál zrovna minulý týden, LTE 3G, a jednalo se tady o datamánii, ale první jako záležitost je vůbec jednání s jejich obchodníkama. Oni jasně řeknou, že IPv6 v mobilních prostě je nepodporovaná záležitost, vůbec se o tom nebavějí. V reálu potom, když se pustilo to APN-ko internet s tím IPv4 V6, tak internet máte po 6C, dost divně, ale je to dual stackovej a to je taková ta fáze nadšení a zápětí zklamání. S každým restartem se to chová naprosto různě, to znamená, ztrácíte ho, máte čistě IPv4, bylo to zrovna na Turisu Omni 4G a prostě samozřejmě se naprosto střídají ty sítě s každým rebootem, ale není tam jistota vůbec v ničem. Takže nevím, jestli na tom dělají, ale v každém případě nedá se s ním ani jednat. Jako že by řekli, v tom a tom programu dostanete IPv6, když budete platit tohle, prostě neexistuje. Jako to chování je úplně... Jo, tady se nejedná tady v tom případě o datamány, tam je to nějaké, jakoby to opravdu, jako je to designované jako to pevné připojení někde jako bez kabelů, ale je to nějaká divočina. Plus teda celkově ono i ve chvíli, kdyby jsme tam tu IPv6 rozchodili, tak dostaneme prefix celých jako lomeno 64. Prosím? Dynamické, ano. Ne, tady si kolega, co to má, tak si platí pevnou IPv4 adresu a tam dostává jako bonus i pevný šestkový prefix zdarma. Ne, u toho outučka. No, mě tuhle věc úplně odmítli dát. To znamená, jako neexistuje, ale reálně to jde. Dobře, možná já bych to tady ukončil, protože jako povídat si o tom, jaká je IPv6 na mobilních datech, můžeme strašně dlouho. A já bych se radši vrátil k tomu, jako co je tady ohledně té přednášky. Tady mám otázku. Můžeme to zkrátit, to povídání o IPv6 na mobilních datech, že si řekneme o T-Mobile. No, T-Mobile USA třeba jako bez problémů. Českém T-Mobile. Takže tady je otázka, máte statistiku provozu, je 4 stále majoritní? Je 4 majoritní. Máte dedikované PF Sense nebo nějaké custom železo, se tady ptá Bělohlávek? Je to custom železo, ale jsou to jako dedikovaný serveríky na to, ale máme to postavené jako custom. Uh-huh. Jakou routing platformu používáte? Kdo je výrobce těch routerů, nebo kterém používáte třeba? Je to teda PF Sense, my, je to PCčko? My i routujeme na tom PF Sense. My na tom děláme jakoby v tuhle chvíli všechno. Zase ta síť jako není tak obrovská, není tak obrovské jako zatížená, aby jsme to museli dělit na další boxy, zatím to zvládáme. Tak já tady vidím ještě jeden dotaz. Filip Horák se ptá, jakou jste při zavádění IPv6 zvolili strategii z pohledu nasazování? Nasazovali jste prvně na zdroje jako servery nebo prvně uživatelům? Prvně nasazujeme na uživatele. Tady nad tím jsme se hodně jako rozmýšleli a nejdřív jsme chtěli dát možnost, aby IPv6 měli uživatele a až pak to cpát někam do domény a tak dále. Přišlo nám to lepší, rychlejší na efekt k uživatelům, otestovali jsme to někde v testu, zjistili jsme, že směrem od uživatelů se to nerozbije, což z takového drobného testu od serverů se ukázalo, že se to za určitých okolností to může trochu drhnout, takže jsme zvolili tu strategii od uživatelů. Dobře, tak tím se vyčerpali všechny dotazy a vyčerpali jsme taky veškerý čas, takže já vám moc děkuju, Karel Hradecký, Game System. Děkuju.